Takže hola, já jsem Xena, já vítám u tady toho videa z Minecraftu s panem Sebasíkem. Dneska Ahoj. si zahrajeme na Minehillu. Jsou to moje začátky, je úplně ne. Takže vám že video podpříte lajky a odběr a pojďme na video. Kde seš? Já nemám jídlo, tak to bude trvat. Jdem na ovečky. Já už Jo, hladovím. já už tam myslím, že pro sebe mám, no, já mám taky trošku. Tady na Main Hillu je hodně malý spawn rate, což znamená, že papu je všechno dobrý. I Fakt. maso ze zombíku je dobrý. Ano. Tady je díra. Počkej mě. Pojď, máme ji hned u baráku, v obrovitánskou, tam si A je tam užiješ. voda? Stop it. Ano. Minecraftová Počkej. ovce. Umři. Jo, tak jo, já jsem myslel, že bych ti dal meč, ale... Jo, tak jo, prosím. Prosím. Já Prosím. už tam vid... já nemám krafťák. Já bych nerad popal syrový... Oh, mám zabičí maso, lecko. Má to přes asi 8000 Creeper! bloků. Na dílku. Počkej, co? No, ono to je velký. A počkej, takový komplex, jako není nějaká obrovská, prostě jsou takový, jakoby tunýlky prostě propojený. No, obrovská a pak jsou tunýlky. Pane bože, tak já se tam užiju kávy, udělám doslova jedno video, procházíme. Hele! Bejte, byl bych... Já mu hodil Ne, kytku! ne, to je krásný, ale já už nemám moc dirtu. Já mu dřeva se vezmu. Ne, ne, pojď, já mám dřeva. Ne, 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 ne. Musel vzít? Já ti dám hodně věcí, až přijdeš. Tak jo. A Jo. zombík! Zombík! Jdem si hrát. Má Jdem enchant hodit. armor, to by mohl padnout. Prosím. Brambora, a ta se bude hodit, let's go. Hele, já už vidím náš domeček. Fakt? Ještě není Já dostavený, taky! ale zatím to je beta verze. Já jsem si představoval nějaký profesionální padák, ale tak to je jedno. Já tady hraju pár dní a z toho jsem většinu dobu, co tady jsem, tak jsem tam nebyl na serveru. Tak Já jo. říkám, kam víš, jak těžký získat matro. Já chci papu. Já už nemůžu sprintovat. Jak peču, morečkej. Sudu nějaký věci. Já ti dám, nic neděj, čekej. Tady nějaký hráč? Jo, to seš Jsem... ty. Ty nechceš ty rony. Můžu si udělat full iron. Ano, Queen. proč bych ti to asi jinak dával? Nevím. Já jsem zvyklý, že mi lidi něco dávají. To víš, Mě obvykle lidi charita. šikanujou. A vůbec Pod nejsi sebe máš tam rečové. papu. Jo, já se vezmu papu. Ale dělej, ber papu. Běž si pro papu. Já si dělám věci. Ale tady, papu. Kam jsem nejvíc survival Ty jsi měl player. nejvíc ironové věci za... asi tady, otoť. Great. Děkuji. Tady papu asi fakt vzácný, kámo, když jsme dal 3 stejky. Takže jo. Já jich mám ještě u sebe 8 a ještě musím vařit. Tady je můj pokojíček. Já jsem spíš těžil, než abych to stavil, ten dům. Jako jo, asi něco máš, jako. Jak jsem ti dal full iron? Co chceš víc? Můžu jít farmařit. No, tady se koukni, tady je farmička. Tak Kousek jo, od já tebe. tam. A půjď spinkat. A tady Tak máš jo. spawn point. Spinkání nebude. Udělej si urbex, všude kde je plot, tak je náš pozemek. Tak jo. Poprosím jakou dramatickou hudbu, kámo, a... Čo krásu, to je urbex. Tady je ta kejvka, asi jsem ji našel. Nenašel. To je jedna menší. Aha. Oh, ten měsíc je úplně krásnej, kámo. Jinak, koho zajímá, jaký mám resource pack a shader, by to mít v Nikoho. popisku. To docela mě pálí oči. Super. Ho. Můžete někde postavit baráček. Ty budeš bydlet tady, Mexiku. A já To mám rád je podzemí. adopční centrum. Jo, Já OK. si myslím, že až uvidíš tady to podzemí, tak budeš spokojený. Tak já jdu do podzemí. Zombík, kurva, Pojď sem, pomoc! pojď sem. Ah! Pojď do domečku, já ti ukážu, kam musíš jít. Tak Máš jo. věci, nebo jsi udělal jenom armor? Armor. A i tady mám věci. Počkej, já se počkám na své masíčko a můžeme jít. Tady jaký Nám ne, vejtah? ne, Nebo... ne, jenom nebyl budget. Oh, jo, tady, já jsem si toho nevšiml. Já jsem zapomněl, kudy to bylo. Ne. Tak vejš. Jo, tady. Vejš? Tady, ano. Pojď tady. Tady, pod tím není, to je žebejt. Jo, tady to je docela velký, ať se nestratíš, prosím tě. A já si když tak řeknu Ale... sousedky, to zvládnu. Jsem velký kluk. Počkej, já jsem se ztratil, to je ta menší kejvka, tu nechcem. Mám to, pojď sem, našel jsem to. Tady Dřevo. opatrně, pojď opatrně. Máš torčku? Ne. Máš torčku? Asi jo.
Tebe stačí jedna, když si ji dáš do ruky, já když si máš smooth lights. Mám smooth lights, jo. Ale... Já se za... Já doběhnu pro vodičku. Já doběhnu pro vodičku, tak se zkus nezabít. Tak jo, asi potřebuji vysrat. Ne, teď ne. Jo, prosím. Ondřej. Jsem, tady je vodička. No, běž. No, počkej, ty jsi. Jo, dobré. Oh shit, už po nás jdou, Bacha, kreper. Kreper. Já mám dvě hápka. Jo, to je dobrý. Já nemám ani ty dvě. Jo, to je ta menší část té kejvky, aha. To, je, to není ta největší, to je ta malá. No tak, ale jako co chceš? Já jsem ti chtěl ukázat tu velkou. A já jsem si zapomněl, kudy se tam jde. On to je docela složitý. Já umřu, pomoc. Kdyby si šel třeba, však si dej do ruky štít a tu trošku občas jenom si přesvítne. Dobre, tak stejček nebude. Píka, pup. Tak krásný. Vytěžu irony aspoň. Jo no, pohoda. Tady vezmu redstone. Jsou tady někde diamanti. Oh, diamanti, diamanti. Může vytěžit? Ne, počkej. Já potřebuji ten achievement. Bacha. A ty ho nemůžeš mít, aby vypadalo, kdybys měl x-ray kam, kdybys to vytěžil teď. Kapiš, kam jsi na serveru 3 minuty a už bys měl dia. To je tak pěkná, ty krása. A sebo. Možná, ano. Co jsi to udělal? Ty nevylezeš po vodičce? Nevylezeš. No, já mám ještě jednu. No, ty prostě nemůžeš vyčkat pár minutek, než sem tam dojdu a no, to je jedno. Paruština pro mě, no problémo! A já jdu se nalákat nějaký ty kravičky. To ti zabere chvilku času. Krava! No. Máš vodítko. Dvě? Tři? Máš krávy? Jo! Máš vodítko? Ne! Máš vít? Ano! Vedeš je? Ano! Chcípnul ti hlas? Jo! Koukám. A nevím, jak se to stalo. Jo, dobře. Tam je jakože branka jako docela velká, ale já to understandu. Ten plot tam vrátíš. Ale... Když ho tam vrátíš, tak neutečou ty dva ploty. Tak mě dropni, já je tam dám, boha. No. Tady máš, na. Ahoj, kjavičky, já si teď zbežím. Nechceš je dát tam do té díry, tam je docela fajn. Tak jo, tak jdeme. Protože tady odsaď nevylezou asi ani. Se nějak množej. Tam... Stůj, stůj, já budu tam. Já taky nemám papu, ale... Oficiálně mi došly fence. Ne, nedošly. A máš koberec? Pojď. Ano, máme, kamo, máme přes asi tak vlny. No je zavří. A nakrm je, dej mi papu. Já jim dám papu, počkej. Ne, jenom jedna chce. Teď se nechtějí množit ty dvě už. Ne. Mně jedno, jestli něco chtějí nebo nechtějí. Tak. Doufám, že ti nezdrhnou kravičky. Doufám, že jsi zavřel. Jo. Mě to baví. Mě taky ne. Ahoj. To je smůla, že sem nemůžeš, viď? Co? To bys jí chtěl, viď? Já to chápu. Je, papuk. Já bych ho chtěl zabít. Co hituješ? Já nevím, kterou jsem hitnul, oni se nějak zamotali. No tak už nehituj. Jaká práce je bylo sem dostat? Ty. Sebo? Hodnej, ano? Hodnej. Jo. Kravička nebo vexík? Vexík. To bych dostal bán, to nechcu. Jsi důkaz. By mě zabavili i domeček. Kopu dříví. Copyright. Oh, kreper! Neběž k němu hlavně. O to ne? Nekráde k němu. Uklidni se. Tvoje dejchej, Milane. Ty idiote! Co? Tady je další. Hitnu. Tady je další. Kde? Takže tady to je pro tenhle let's play všechno, abyste si ho užili. Seba je na mě naštvaný, takže ho omluvte. Dejte like, odběr pro další let's play a čau. Tak jdeš čau. Ahoj.